my god. Oh! Vytěž to. To ti dá fakt hodně. Sáně? Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. Ahoj, a my vás vítáme u dalšího pokračování z hry. Zvířátka, a já vám něco řeknu. Tohle jsem objevila já, koukni se do teleportu. Barunka mi říkala, tatínku, je nový update na zvířátkách, pojdeme to natočit. Tak super, co jsi říkala, že koukni teleport? Koukni se do teleportu a trošku jdi dolů. Moon 1, Moon 2, Overworld. Wow, co to je? Podíváme se do Moon teda 4. Jo, tak proč to je pojmenovaný teďka jinak? To je jedno. Kdybyste se chtěli zeptat, kde jsem vzal tohleto krásné oblečení, tak je tak na to videíčko. Tak je na to video. Super. A mám tady takhle krásný opěta. Coming very soon. Počkej, tak tahle ta brána není ta pravá. Ne, ale koukni se ještě. Takže tam se dá dostat jenom teleportem? Ne. Ne. Tady to jsem ti chtěla ukázat. Oh my god. Oh! Vytěž to. To ti dá fakt hodně. Sáně? Kolik mají? Lidi, ty mají snad úplně. 90 milionů 100. Tak tohle to je snad ještě větší, než dotěžit toho. Já už toho. Mám asi tady tu bránu otevřenou, ale tam tu už ještě ne. Ty bláho, no tak já zatím pošlu sem, ať se podíváme aspoň dál, kolik nám to dá penízků. 41 milionů. To bychom se za chvilku mohli, kolik to chce, 2,5 milionů, tak to už máme. Lidi, jdeme otevřít novou bránu. Ale tamhle to, já pořád na tom těžím, tamhle to. Wow, tak to je hodně hustý, lidi, tady jsou na to snad... pořád já těžím. Tady jsou snad lízátka, candysky. A já na to pořád, ale pořád těžím. No ono to chce taky jedna, dva, no prostě hrozně moc lidi. Prostě 98 milionů. 98 trilion, milion, gilion. Gilion, ale je dobrý, že tam dali tyhle ty obrovský megasánky. Wow. Bilionu, ty gilionu. Tak, máme 1, 2, 3. 1, 2, 3, potřebujeme ještě jakoby těle těch 100. Já koukám, že tady je Moon na našem serveru. Tak já tam za ním doběhnu, protože on tam těží ty. Dokud se nám tady neobjeví ty. Chtěl bych otevřít ty candysky lidi ještě dneska. Kolik nám to přidá? 1,5 to přidává málo. Zkusíme vytěžit ty sáně. To by mohlo jít a my se zatím, tady teleport, tak někam musí vejít. Tak se koukni. Wow, ale jdu se pojat se tady v těch vajíčkách novejch. Já zatím otevírám tohleto. Co píše Moon? Moon nic nepíše. Já otevírám tohleto. O, tak můžeme si taky zkusit otevřít. Já vymažu. Ale víš co? Vymažem nějaký, máme tady, oni přidali snad extra sloty, je tady 165 míst najednou. A já ti něco řeknu. No. Koukni se do toho vajíčka. Co tam je? Pejčka. Jasně, on udělal jakoby zvířátka, jasně, který už máme, který už známe, a on jim přidal rohy. A co je v tom posledním teda? O, to je tučňák, mega tučňák je nejvzácnější. Ale já chci papíru. No nic, tak jdem si otevřít všechny vajíčka. Papí. Tak, 3 vajíčka nový. Papí, prosím, papí. Festival dog, festival dva, kočka, máme dva, máme tady pejska Barunky a kočička mi padla taky, super. Tak jdeme zkusit otevřít další. Zase dáme 3 rovnou lidi. Můžu pak? O, ledovýho Spikea. Můžu pak? Jo, můžeš otevřít tadyhle, u toho to chce kolik? 15 milionů, tak Baru. Tyjo, to soba bych chtěl, ten vypadá 3, tak. Tyjo, kolik dává? 1,5 milionu? To je bigger. Dej ještě jednou, to je pan Perníček, vypadá jak pan Perníček. Ještě 3. Mě by zajímalo, jestli s tohle jdou taky udělat chainbow. Oh! Máme toho chlupatýho s těma očíčkama a my jsme dostali, počkej, jakýho? Kde jste skovaný všichni? Všichni zvířátka nový? Oni to dává podle síly? Rainbow Festival Im Demon. Jo, na to, že je základní, ale dávat 8 milionů. Já se klepnu snad. Jo, my jsme ho dostali v Rainbow. My jsme ho dostali v duhovýho. Proto má tak hodně. Wow, Baru. To je tyhle ten? Ne, to je tyhle ten.
Tak to je hodně moc. Ale my... Ale a jdou udělat taky dárkové, koukám. Ale koukej, on je... A já chci pigerperníka. Já chci to pigertoučňáka. Kolik to stojí? 1, 2, 3, 8. 1, 2, 3, to ještě nemáme lidi. Já chci prosím toho piger a piger. Počkej. Počkej, tohle stojí hrozně moc, to nenatěžíme. A můžu... Za hrozně dlouho bychom to natěžili. Koho my tam máme? Co tam máme za siláky, za zvířátka? Jo, proč tam nedáme? Proč je tady Spike, který těží málo? To dáme pryč. A dáme tam, tam má 14... Nebo tam dáme tohle novýho si. Tenhle bude těžit rychlejc. Ale tenhle... No, dáme tam dárka. No, dárka. Dárkovou chimérku. A běžte tam. No tohle to bych typoval, že to lidi vytěží snad. To vytěží až do rána, až do další noci. Přesně tak. Tak my zatím tady pozbíráme malinkatý tyhle ty truhličky. A můžu ti něco říct. Můžeš, Baruško. Říkaj. Co když ten perník je velký? Koukni se na něj. Já to tady trošku potěžím. Pak ještě si budeme teda otevřít nějaký vajíčka, protože to vypadá, že do této tý poslední Peči, arény se jen tak rychle nedostaneme. Můžu se kouknout do pec chvíli, protože já chci vědět, jestli ten perník je velký, nebo já nevím. My jsme nedostali perník. Tan, tan, tan. Jo, ty myslíš tohodle? Dio. Ten vypadá, že je malinká, teď dáme ho místo... Ne, zkusíme ho jenom jaký... No jo, jenom jaký je velký. Baruška si myslí, že to je jako něco tak kočka, ale já myslím, že to bude normálně standardní velký. Bože, dokonce je malinká tady než tyhle hůďové, pan Perníček. To nevím. Ale vidět na té fotce. Tak, vypadá, že je největší z nich ze zvířátek, ale ne. Já chci tu kočku. Ty jsi chtěla kočičku? Velkou. Wow, tyhle ty candysky, ty vypadají fakt vzácně. A ta lebka, co tam, ona vyhazuje peníze, nebo co to sdílíte? I don't know. No nic, tak si tady natěžíme pár penízků, aby jsme měli ještě na otevíračku. No a v dalším díle zkusíme lidi dotěžit tady tu neho... Nejstatínkem. No, zkusíme dotěžit tuhle tu mega, jo. Mega sáně, co tady jsou. Tohle jde docela rychle, jo, to těží fakt rychle, to je pěkný. Ale ty sáně... Ty budou na dlouho, protože to potřebujeme 100 těch penízků dalších máme a ty my teďka nemáme. Máme tady peta. Máme tady peta, Baruška. Má z balónku. Zvířátko. Pet. Pet simulator. Já se podívám ještě, kam vede tenhle teleport, to mě taky, fakt zajímalo. Já jsem se ještě do něj nekoukal. Wow. No to je normální svět. No jo, ale odkud se dostaneme teda tam do toho vánoční, neříkej, tady není teleport nikde. Teďka tady na začátku a jdete tadyhle do těchto těch dvířek a já to wiu. Tady jdeme ještě otevřít. Tady jak je můňák. Tak jdeme asi otevřít ještě další vajíčka. Festivala jsme dostali, gingera, tady jsou docela dobrý. Škoda, že nepomáhají těžit víc toho sněhu. Rainbow, Rainbow Festival. My si uděláme možná zlaťáka, jedno z nich. Teď jsme dostali hned. Tu už máme docela hodně těch sobů. Oho, dostali jsme z festivalu. Který je z nich nejcennější tady? Já myslím, že tohle. Tenhle? Počka. Jo, ten je docela... Počkej, ale toho nemáme, Baru. Máme. Máme? Máme. My máme tyhle ty malý. Tyhle to vzácný osoba nemáme, bych řekl. Koukdem, lidi. Vidíš to? Tady máme tohle. Vidíš to? Tady máme ty obyčejný soby. My nemáme ještě ty lepší. Ale možná z těch obyčejných... Zkusíme udělat z tyhle ty zlatý soby, jestli se nám to povede. Jdeme chvilku vytáčet. Jo, super, to půjde hned, protože docela nám padají, máme na ně štěstíčko. Ty nám padají mnohokrát. Jú, a další vánoční sobové. A dejte nám taky jedno vzácný, jo, prosím. Tak ne. To nevadí, ještě otevřeme tak dvě vajíčka. Tak, a ještě jedno. Tak a myslím, že bychom mohli mít, aby jsme si udělali zlatýho. Make gold? Yes. Oh, hotovej, kde je zlaťák? Nevidím zlaťáka. I can see...
Tady je. My jsme dostali hned. On nám to dává rovnou dva, tak to je fajné. Já se zabiju. Takže to bychom mohli z nich rychle udělat i rainbowa a tak. Kolik je tohle vajíčko? To mě ještě láká dneska otevřít, lidi. 8, 1, 2, 3. No tak to já jdu trošku potěžit ještě. Zkusíme ještě otevřít, lidi, tohleto poslední vajíčko. Chcete to? Nebo si to necháme až do dalšího dílu? Až do dalšího dílu. Do dalšího dílu necháme tohle vajíčko s těma sáňkama. No je to fakt pěkně, já se tam ještě jdu podívat. Jestli tam je nějaký jako boss nebo něco takového, protože nebo ty lízátka musí být za hrozně moc. A nebo je to prostě, že se tam dostane, nejde to nějak skočit třeba? Nejde to nějak... Jo? Jo? Ale kde jsou? Koukej. Počkej to. Ale jak tam nakoukají na nás, tak to je hodně ostrý. Tak to je... Ahoj, co tam děláte? Lidi, tak tohle je hodně fajn. Pojďte dolů, jo, pan, oni tam chtějí chodit. Já to chci otevřít už teďka, já tam chci se pořádně podívat. Ty pety už tam jsou. Co to z něho padá? To vločky nebo? Co to je? Vločky. Hustě, hustě lidi. No nic lidi, my jdeme tamhle pomoct Moonovi dotěžit tu. Ty sáně obrovský, ale ty si ukážeme až v příštím díle. No a vy se mějte krásně. A mějte se krásně. A pomáhejte maminkám a tatínkům na Vánoce. Ahoj. Ahoj.